Na dnech města Kladna jste představili nadaci Knights Foundation. Jirko, co nám k té nadaci můžeš říct? Na co se přesně chcete zaměřovat? Tak budete mít vlastně dva různé směry. Jeden směr je pomoc mládeži rytířů Kladno, a to už jakýmkoliv způsobem. A druhý směr je ten, že chceme vybírat speciální projekty, na který se budeme zaměřovat a individuálně vlastně rozdělovat ty peníze přímo těm lidem. Jo. Ale budeme se snažit to dělat tak, aby celý ten příběh byl zdokumentovaný a bylo vidět, kam ty peníze od těch lidí šly. Lidi jsou známí tím, že vždycky pomáhali dobrým věcem. V čem je třeba ta změna teďko z nadací, v čem je to lepší pro vás? Je to lepší v tom, že můžeme ovlivnit ten směr těch peněz přímo na ty lidi. Jo, a vidíme přesně, kde končí, jo, takže to znamená, že když to jde k nějakému člověku, ať už je to invalidní vozík, nebo je to nějaká rehabilitace, tak můžeme vidět přesně, kde to končí. Jaké budou teďko vaše první kroky z nadací? Už máte vymyšlený třeba první projekt? Tak první projekt jsme vlastně udělali. Je to pomoc Elišce, kde se jí vybíralo skoro 30 tisíc na invalidní vozík, který potřebuje, ale neřekl bych, že tohle je úplně první projekt, protože rytíři pomáhali, jak už si řekl, dávno, vlastně od svého založení, a od té doby se bralo už přes 1,5 milionu korun.